Vážení přátelé, dámy a pánové, krásný dobrý večer. Hezký večer. My vás zdravíme u třetí taneční lekce v pořadu Tančírna v obýváku. Tentokrát na téma salsa. Přesně tak. Na dnešní lekci jsme se velmi těšili, protože je to jeden z nejpohodovějších tanců, jeden z nejuvolněnějších a vlastně se mu říká, že je to i improvizační tanec. Takže my si na rozdíl od té první lekce, kdy jsme dělali čaču, na rozdíl od té druhé lekce, kdy jsme dělali valc, nebudeme vlastně říkat skoro žádná pravidla. Ano, hlavně se oprostit od pravidel. Úplně. Říká se, že na světě je tolik stylů salsy, kolik je tanečníků. Takže každý má ten svůj osobitý styl. Takže vážně, pokud jste teď doma, chytněte, koho tam máte, manželku, partnerku, sestřičku, maminku, babičku, prostě kohokoliv. Zapomněl jsem ještě na někoho? Mně se líbí, jak mluvíš vlastně v tom mužském rodě, že vlastně počítáš s tím, že se dívají především pánové, kteří tě jí samozřejmě. To se mi líbí, takhle by to mělo být. Tanec je typicky mužská pánská záležitost. Jistě, samozřejmě. Co by ženský tančil, teď se dívají na fotbal a na hokej? No jistě. Občas je i těžké sem dostat tu Teresku, aby jsme si zatančili. Každopádně, mé jméno je Václav Žoudlík, toto je moje taneční partnerka Tereza Fanta. A dnes tedy jednoduchý improvizační tanec salsa. Jdeme rovnou na to, pokud nás neslyšíte, nevidíte, dejte nám vědět, ale doufejme, že už jsme tu třetí týden, třetí tanec. Tak už to máme trochu vychytané. Že už snad tam něco funguje, že už máme něco trošku vychytané. Jinak jsme vyladili jeden velmi estetický detail. Ano. Cítíme se jako na pláži. Máme tady koberec, je to jak v písku. Takže klidně se taky zujte, sundejte ponožky a jdeme si užít tenhle ten krásný tanec. Přesně tak. Jsme tady v podstatě úplně na boso, jsme uvolnění, jsme naprosto v pohodě a to tak ten tanec je myšlen. Ano. Protože tento tanec se netančí v tanečních botech. Ten tančíte úplně v pohodě, v ležérním oblečení. Je to vlastně fakt úplně jiný tanec, než ty latinskoamerické a standardní tance jsou. Takže pojďme se otočit. Všichni stejně, základní krok je pro všechny stejný. A zase jednoduché pravidlo, začínám levou nohou vpřed a budu tančit. Raz, na dva se vrátím a na tři mám nožky u sebe, to je první půlka. A pravou nohou jdu zase vzad. Vzad, dopředu a k noze. Opět, toto je všechno, to je finito, jen to opakujeme. Víc už toho nebude, opravdu. Víc ne. Takže pamatujme, levá vpřed, pravá vzad. A jdu. Raz, dva, tři a pravou vzad, pět, šest, sedm. A raz, dva, tři a pět, šest, sedm. A levá vpřed a k noze, pravá vzad a k noze. A raz, dva, tři a pět, šest, sedm. Opakujeme dopředu a nohy u sebe, dozadu a nohy u sebe. My když to vysvětlujeme malým dětem, protože tohle je... Zrovna jsem na to myslela, jestli chceš říct to, co jsem chtěla říct já, tak já to řeknu dřív. Ano. Doufám, že to zasamí. Vždycky je potřeba se prostě vrátit zpátky, dát si nohy vedle sebe. My říkáme dětem vždycky zpátky do domečku. Takže dáme dopředu a zpátky nohy do domečku, dozadu a zpátky nohy do domečku. Je potřeba prošlapnout každý krok, aby si to člověk jen tak jako neskracoval, to zase není salsa, ale hezky ťapat, ťapat. Přesně to jsem chtěla říct. Já jsem si to myslela. Vynikající. Jo. Takže berte tu třetí dobu, nebo ten třetí krok, jako takovej výchozí krok, že se vždycky vrátíte na stabilní podklad, na stabilní přesně. Nohy. Raz, dva, ale tři mám vždycky nohy u sebe. Pět, šest, sedm, tři mám nohy u sebe. Co se týká postavení těla, tady vážně pokrčte lehce kolena. Ruce nechte uvolněně kolem těla a jenom nechte prošlapávat ta kolena, kotníky, vážně tělo uvolněte. Žádné zdvihy, žádné snížení, žádná proplá kolena, nic. Jdeme ještě zkusit a pak už půjdeme do páru. A raz, dva, tři a pět, šest, sedm. A dopředu a nohy k sobě, dozadu a nohy k sobě. A raz, dva, tři a pět, šest, sedm. And raz, dva, tři a pět, šest, sedm. A ťap, ťap, ťap. Pět, šest, sedm, jdu. Rychle, rychle, volně. Rychle, rychle, volně. Rychle, rychle, volně. A naposledy k noze. Kdybyste tam nedali to volně, tu pauzu, tak jdete valčík. Ano.
Raz, dva, tři, pět, šest, sedm, osm. To nejde, to by bylo spíš jenom raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ale aby to mělo ten rytmus, tak jdete quick, quick, slow, quick, quick, slow. Tak, tam to vždycky trošku sklidníme v tom domečku, zorientujeme se, kde jsme a pokračujeme dál. Přesně tak, to je taková výchozí pozice, záchranná pozice. Tak, já jenom zkontroluji, jak se nám daří. Tak, myslím, že se nám daří velmi dobře. Přenos by měl fungovat. Tak, a paní Alena píše, taky zdravíme, děkujeme za komentář. Tak, a naše tanečnice z kruzu Latiny pro ženy, takže dámy, pokud se vám na tancování s námi líbí, tak až samozřejmě nám ta situace dovolí, tak budeme jednak navazovat ty rozběhlé kurzy Latiny pro ženy, které máme, a současně budeme otvírat nové. Uvidíme, jestli bychom třeba ještě skoro jarní taneční pro dospělé stihli otevřít. Takže těch kurzů s námi je mnoho. Nejblíže se maximálně tak nyní blíží individuální výuka. Ano. Když by nám dovolili už aspoň do těch 10 lidí na tom parketě, tak individuální taneční lekce jsou asi ta nejlepší volba, než začnou ty naše hromadné. Ale zpět k té salze. Teďko jdeme do držení. No a to je to nejjednodušší, co jsme kdy dělali. Já jsem chtěla říct, že je to to nejtěžší, ale dobře, tak je to to nejjednodušší. Velmi těžké. Hotovo. Tak, takhle se chytnete úplně uvolněně dole. Jediné, co tam je, partner má ruce ze spoda. A partnerka hezky ze shora. Jo, a já jsem jako ze stran, prostě já tu partnerku držím, aby ona věděla, jak ji povedu. A já se nechávám držet, to je velmi důležité, dámy. Musíte toho chlapa prostě nechat. Je to v podstatě ta poslední disciplína, kde ty chlapy prostě vedou. Je to tak. Je poslední, to tak. Jsem řekla. Ano, proč myslíte, že tancuju? Takže vydržíte partnerku naprosto volně, ty ruce nejsou zpevněné, zatnuté, jak jsme si vysvětlovali třeba minulé, ale pánové, nenechte se držet od partnerek. Jo, to pak ona si s váma už pak může fakt dělat, co chce. A co partnerky občas dělají, že zatnou ty ruce. Takže partner pak s nima nemůže nic udělat, fakt ty ruce jsou úplně volné. Jdeme teď zkusit ten základní krok. Já půjdu možná takhle, aby to pro pány bylo víc vidět. Já začnu klasicky tou levou dopředu, partnerka jen tou druhou půlkou, pravou dozadu. Pojďme pomaličku. Raz, dva, tři, nohy u sebe a pokračuju. Pět, šest, sedm. A takhle to musí krásně fungovat v tom páru. A pět, šest, sedm. Partner vám vždycky udělá místečko nebo vyjemu. A tak poznáte, že jdete správně. Pořád přesně tak. Střídáme pravou. Nesmí mít mimo. Tak, pořád si jdeme hezky do kroku. Krásně nám to vychází. Raz, dva, tři. Jinak bychom si pošlapali nohy. Pět, šest, sedm. Ano. Už kdybych šel sem, cvak. Tak je to a nesmím ani jít sem. To jsme si říkali i u čači. Vždycky ten krok je do kroku partnera. Tak jdeme ještě jednou. Uvolníme ruce, pokrčíme kolena. Pánové, leva vpřed, partnerky pravá vzad. A raz, dva, tři. A pět, šest, sedm, and raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, a krok, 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 pauza, krok, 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 pauza, raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pauza, pět, šest, a zrychlíme, a ťap, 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 pauza, ťap, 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 pauza, raz, dva, tři, pět, šest, sedm a raz, dva, tři a naposledy k noze. To je všechno, tohle je základní krok. Jakmile tohle to zvládnete, chytněte kohokoliv doma, tančete. My to zkusíme na hudbu, nebudeme postupně odpomalé zrychlovat. Dáme si už takovou svěžnější, rychlejší. Takovou střední. Protože vy jste prostě dobrý. Takže jdeme na to. Tak, chyťte partnerku, uvolním kolena. Rozvolnit boky. A pět, šest, sedm a raz. A raz, dva, tři. Pět, šest, sedm a v hudbě. Držím tempo. A raz, dva, tři. Pět, šest, sedm. Necháme dohrát celou písničku. Tak jo. Tak jo. Tak hezky zpívám. Vy jste hezky zpívám. A vy tak hezky tančíte. A jdu partnerce do kroku a ona mě jde. A raz, dva, tři. Pánové, když už se více cítíte, můžete trochu rozkroužit ruce s partnerkou.
krouživý pohyb. Pozor, ne moc velký, ale raz, dva, tři. Ťap, ťap, ťap. Ťap, ťap, ťap. Můžeme se možná trochu povotočit, aby to měli ze všech úhlů. A jsou dvě možnosti. Buď jim to pomohlo. A nebo jsme je totálně to totálně. Tak my se zase potočíme trošku zpátky, ale furt tančíme ten základní krok, nebojte. Čap, čap, čap a čap, čap, čap. Okrčená kolena. Neměli byste chodit nahoru? Naopak jsem u partnerky. Kdybyste chtěli a toužili potom, asi můžete použít toto držení, ale vůbec není nutné. Paráda, tleskejte si. My tleskáme vám, když už jsem tady, s kontrolem komentáře. Tak paráda. Hanka, zdravíme Hanku. Tento týden už po druhé tančíme. Paráda. Ahoj Hani, tak super. Tak, takhle se trénuje fyzička, že jo? Takhle se to doma zvládá. Pěkně při pátku večer. Tak. To má být. Prostě pátek to je tanec, to já vždycky mám spojený s tancem. Pátek, sobota, plesy. No teď by byly plesy, přátelé. No, tančírna, plesy. Teď by to bylo úplně v největším rozletu. Příští sobotu by byla tančírna, valentýnská. Nebude. Budete tu v pátek s námi. Zase. Budete tu s námi v pátek. Doufejme. Tak. A tohle je základní krok, s ním si absolutně poradíte, ale protože partnerky rádi mají divočinu. Přesně, a rádi jsou nevybouřený. Točí, tak si vysvětlíme naprosto jednoduchou otáčku. Pánové, mám pro vás velmi špatnou zprávu. Vaše kroky budou furt stejné. Ano, nenaučíte se nic nového. Ano, myslím si, že teď se velká většina zaradovala. Nebo naopak, tak to ne, odcházím. Ne, nevypínejte nás. Vy, pánové, sice nebudete mít více kroků, ale budete mít více starostí o partnerku, protože vy vedete. Nejdřív se naučíme ruce. Paradoxně dříve ruce. Co se týká vedení, tak já bych partnerce dal najevo, že bude točit, tak jí jednu ruku zvednu. Tu druhou jsem jí pustil. A partnerka ví, že tady pod tou bránou, která nám tady vznikla, bude točit. Takže je tady taková jednoduchá akce, kde já vlastně pravou ruku pustím a svoji levou ruku zvednu. Jo? Moji pravou. Ano, partnerčinu pravou ruku. Takže teď, jak vidíte, moje levá ruka je ta aktivní. Když nevíte, která to je, vždycky je to ta, když jsme v nějakém držení, tak ta, kterou máme spojenou. Jo? Tak a teď se dostaneme k těm krokům. Uděláme to naprosto za běhu, jo? Zatančíme si jeden základní krok. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. V tom druhém základním kroku proběhne ta otáčka, ale až v té druhé půlce, úplně na konci. Já na to raz, dva, tři, které je furt stejné krokama, jen zvednu ruku. Raz, dva, tři, ale kroky jsou furt stejné. Pokud byste už rovnou chtěli točit, tak to předběhnete a vlastně se nám to nepovede, jo. Takže důležitá informace. Na raz, dva, tři mám zvednutou ruku. Až na pět, šest, sedm partnerka potočí pět, šest, sedm. Tak dámy, jsou to úplně jednoduché krůčky. Jenom jde o to, aby na tři zase, na ten třetí krůček, se koukala zpátky na partnera, ne dozadu na zeď, ani na televizi. Jo, takže úplně jednoduše máme ruku nahoře. Šli jsme raz, dva, tři a teď jdeme druhou část. Pět, šest a jsem zpátky sedm. To je všechno. Pánové tančí stejné tři kroky dozadu a partnerka tančí stejné tři kroky dopředu, jen se otočí. A jak my vždycky říkáme, Teresko, nemyslete nad krokama. Ano. Prostě jen myslete na to, že se otočíte tak. A udějte jenom ťap, ťap, ťap. Úplně přirozeně. Jako když jste doma, potřebujete se pro něco otočit a dítě není tady, ale je až tady. A musíte ho najít zase tam zpátky. Jo? Takže žádná věda, jenom ťapu, krůčky mi krásně vyjdou, protože když udělám ten začátek správně, tak mi vyjde ta levá nožka a já se od té levý nohy krásně otočím. Přesně tak. Partnerka točí od levé. Jdeme to trénovat. Jo? Takže jeden základní krok beze změny. Raz, dva, tři,
5, 6, 7. V první půlce jen zvedám ruku. Raz, dva, tři. A až teď partnerka potočí. Levá noha. 5, 6, 7. Znovu. Základ 2, 3. 5, 6, 7. Partnerce zvedám ruku a až teď od levé potočí. Já si furt jedu tu svoji. A já taky. 5, 6, 7. Zvednu ruku a potočí. Ještě dámy, jedna technická. Tady vlastně vám partner, tím jak vám zvedne ruku, udělá takové okénko. Já potřebuji projít tím okýnkem. Občas se stává, že některé partnerky si jako kdyby vytáčí takhle ven, úplně opáčně. To je zase úplně jiná věc, tu my teď nebudeme trénovat, budeme do okýnka, jo? To je důležité jít do tohohle prostoru a být zase zpátky u partnera. Přesně tak. Pánové, pojďme trénovat a vážně, už to uvolněte, víc techniky tam není. Raz, dva, tři. 5, 6, 7, zvednu ruku nahoru a potočím a zase raz, dva, tři, 5, 6, 7, zvedám ruku a potočím. A protože už máme nějaké zkušenosti s tím, ale abychom vám poradili, protože kdybyste tu stáli, tak vám poradíme a my už asi tušíme, jak to funguje, tak vážně nenechte se unést tím tou první částí raz, dva, tři, že partnerky vědí, a teď bude točka. A začnou hned točit, jo? Ale točka je až na konci, jo? První je ruka, takže když se soustředíme na ruku, nohy jsou pořád stejný a až pak se budeme točit. Takže jdu. Raz, dva, tři, zatím vůbec žádná točka. Já kdybych si to teď rozmyslel, tak tu ruku můžu dát dolů, ale nerozmyslím si to. Raz, dva, tři a až teď partnerku podtočím. Každopádně, myslím, že jsme to vysvětlili velmi jakoby do hloubky, abyste tam nenarazili na nějaké nesrovnalosti, na nějaké chyby. A teď to zkusíme na muziku. Tak jo, bude to malinko rychlejší, ale já myslím, že to zvládnete. Tak, bude to akorát. Tady už všichni jsou zkušení. Jo, to je pravda. Hlavně nezazmatkovat. Už nezazmatkovat. Ještě teda, protože jsme zatím v žádném tanci předtím netočili, takže když zvednu tu partnerce ruku, tak já ji přehmátnu. Jo, tady ji držím volně dole, možná můžeme jít trošičku blíž. Teď jsme si trochu blíž, přátelé. Teď už jsme skoro u vás v obývání. Ano, ještě se tam nakloníme, za chvilku vám vykoukneme, tam jsou obrazovky. Tak, a co já mám? Když držím tu partnerku, tak ji držím dole, naprosto přirozeně. Teď, když jdu nahoru, tak ji musím povolit dlaň a musíme si přehmátnout, jako když se držíme. A teď, když partnerku budu podtáčet, tak to uděláme blbě, že ji vůbec nepřetočím a takhle ji vylomím ruku. To je velmi nepříjemné. Velmi. A já musím tady nahoře jenom dát prsty na prsty a na těch prstech, teď už to zase nebylo vidět, výborně. Tak dáme prsty, zůstaneme tady trošku níž, aby to pořád bylo vidět. Jdem trošku níž, já jdu nahoru a já partnerku nedržím za dlaň, ale tady já ji otočím za prsty. Vy máte vlastně ty dlaně volné a máte jen v kontaktu. Takže to jsou takové věci, které vlastně jsou detaily, ale vám vlastně můžou vykouzit to. A proč mě furt kroutíš tu ruku a co mě to děláš? A ty seš ten a ty seš ten a já jdu na fotbal. Takže vždycky uvolněte ruku, pokud partnerku podtočíte, protože ruka se nám bohužel neprotáčí. Ano. Takže další takový detailík, který se nám hodí do dalších tanců. A jdeme na to. Tak, uvolněte to, dáme vždycky jeden základ, jednou točku. 5, 6, 7, základ. Zvednu partnerce ruku a podtočím. A furt dokola. Zvedám ruku, podtáčím a jdu základ. Zvedám ruku 3, 5, 6, 7, raz, 2, 3, 5, 6, 7, zvedám ruku, podtočím a pojďme. Zvednu, podtočím. Kdybyste si chtěli odpočinout, klidně tančit ten základ. A když si řeknete jo, dobře, my teda podtočíme. A nebo dvakrát za sebou. Jenomže to si neřeknete vy oba, to si řekne pouze partner. Pozor na to. Jenom já. Dáma poslouchá. A já jdu otáčku a podtočím. A teď už tomu dáme pravidelnost. Zvednu ruku, podtočím a jeden základ. Zvedám ruku. Opinko a prokáz. 5, 6,
se teď netočím, až té druhé půlce partnerky. Já si jedu furt tu svoji. A zvednu ruku, potočím. Základ. Zvednu ruku, potočím. Kresko, myslíš, že se dívají nebo i tančí? Já myslím, že hlavně tančí. Já si taky myslím, že hlavně tančí. Protože teď už se nás moc nedívají. A hlavně tančí, dívají se na sebe. Jo, to je pravda. Teď jsme v průběhu písně. Tak, přátelé, ještě pár taktů trénujeme. Čap, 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 čap. Tak, a tohle je naše skvěděvací část. Tak, já doufám, že vás to teď navnadilo a že jste se dostali do takového tanečního tvůrčího procesu a budete to chtít zkoušet. Takže stejně jako minule jsme vám po vysílání dali do komentářů odkaz na taneční hudbu, tak i dnes tam hned, jak skončíme během pár minutek, přidáme odkaz, kde si zobrazíte nejen dnešní taneční lekci, co se týká hudby, ale i první lekci, kde můžete najít hudbu na čaču, můžete tam najít hudbu na valc a dnes tam bude hudba i na salzu, takže to budete mít na jednom místě hudbu ze všech našich lekcí, kde si budete moc dobře zatančit. Takže nepřestávejte, pokračujte dál a během chviličky vám pošleme i hudbu a budete moc celý večer tancovat. Přesně tak. Moc děkujeme, že jste se dívali. Přejeme vám krásný večer, krásný nadcházející trénink. Ano, teď to začíná. A já teda musím na příští lekci prozradit, že bude polka. Polka, tak to si zaskáčem. Bude polka, to si zaskáčem. Ať se sousedi připraví především. Ano, informujte, ale taky informujte, ať tančí taky. Protože určitě. Když budou tančit taky, tak se nebudete rušit, jo. A jsem rád, že bude ta polka, protože vlastně každý polku nějak umí. A my bychom si tady jednoduše vysvětlili nějaké základní principy, aby se vám vždycky dobře tančila. Takže se budeme těšit na příští týden. Mějte se krásně, hezký víkend. Loučíme se s vámi, loučí se s vámi i Dance Art Pelřimov. Mějte se krásně. Krásný večer. Dobrou noc.